Pozor, hlásím změnu nástupiště. Rychlík číslo 618 Krušnohor ze stanice Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 5 hodin 26 minut přijede ke třetímu nástupišti. Nejbližší přípoj směre Cheb je rychlík číslo 618 Krušnohor, který má pravidelný odjezd v 5 hodin 27 minut. Rychlík číslo 618 Krušnohor ze stanice Praha hlavní nádraží Pravidelný příjezd v 5 hodin 26 minut přijede ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Kralupy nad Vltavou, Roudnice nad Labem, Lovosice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách, Bílina, Most, Jirkov zastávka, Chomutov město, Chomutov, Kadaň Prunéřov, Klášterec nad Ohří, Ostrov nad Ohří, Karlovy Vary, Chodov, Sokolov, Kinšperk nad Ohří a Cheb. Pravidelný odjezd v 5 hodin 27 minut přestupujte na třetí nástupiště do rychlíku číslo 618 Krušnohor do stanice Cheb. Prosíme pozor, omlouváme se cestujícím za chybné hlášení. Věnujte prosím pozornost opravnému hlášení. Vážení cestující, právě probíhá zkouška rozhlasu. Jedna, dva, tři, osobní vlak. Rychlík, spěšný vlak 2356, 2348, řazení vlaku. Za lokomotivou je vůz první třídy. Vážení cestující, rychlík číslo 618, Krušnohor ze směru Praha, hlavní nádraží který dále pokračuje ve směru Chep přijíždí ke třetímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Stanice Praha Holešovice. Rychlík číslo 618 Krušnohor ze stanice Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 5 hodin 26 minut přijel ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Kralupy nad Vltavou, Roudnice nad Labem, Lovosice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách, Bílina, Most, Jirkov zastávka, Chomutov město, Chomutov, Kadaň Prunéřov, Klášterec nad Ohří, Ostrov nad Ohří, Karlovy Vary, Chodov, Sokolov, Kinšperk nad Ohří a Cheb Pravidelný odjezd v 5 hodin 27 minut. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili do rychlíku číslo 618 Krušnohor do stanice Cheb. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili na třetí nástupiště do rychlíku číslo 618 Krušnohor do stanice Cheb. Vlak je připraven k odjezdu.